prvními Vánocemi míru jsme vstoupili opět do prvého roku, který nebude poznamenán krví, zlobou a ničením, ale radostí tvůrčí práce. Stavíme nový svět a vracíme se k myšlenkám o lásce a bratrském soužití všech lidí. V tomto lese v Bilovicích u Brna nalezl moravský spisovatel Rudolf Těsnohlídek 23. prosince roku 1919 děvčátko polomrtvé zimou a hladem. Zachránil je před smrtí a na paměť této události a podle vzoru vánočních slavností dánských se nyní vzpičují každého roku po celém státě vánoční stromy republiky. Připomínají našemu srdci veliký závazek lásky ke všem lidem dobré vůle, pomoci trpícím a zvláště dětem. Zakrátko se rozzářily stromky po celé naší vlasti. Tisíce dětí u nich ohřálo svá srdce a do svých duší přijalo lásku, které svět tolik potřebuje. O čem pak přemýšlíte? Já vím, budou Vánoce, ale nebojte se, letos se budete mít dobře. Ministerstvo výživy vám připravilo docela nezvyklé překvapení. Vánoční balíčky budou úplně volné a bude jich dost. Věřte, paní, i na vás se dostane a nemusíte se bát, že nebudou. Ostatně posuďte sami. V závodě Rupa v Modřanech se balíčky připravují. Sem jde zboží a odtud půjdou už všechny dobroty pohromadě. Je to jednoduché, ale přece je tu spousta práce. Pro hospodinky mouku, těm malým cukrovinky, rýži, aby byl výběr bohatší, do Vánočky patří rozinky, dobrá káva a pravý ruský čaj, do čaje ovšem trochu rumu, ten vyhání rýmu a po čaji pečivo. Ale moment, takhle bychom neměli balíčky včas. Tak pěkně na běžící pás a teď to jde. Každou šestou vteřinu vyjde jeden hotový balíček a do Vánoc budou jich miliony, volné. Zkrátka, z naší poctivé práce ve dvouletce budou doslova koláče. Od zpracování surového materiálu k hotové vánoční kolekci je dlouhá cesta. Při nedostačujícím strojovém vybavení a při stálém nedostatku lidí je nutné vypnout všechny síly. Ale přes všechny potíže se pracuje na přípravě vánočního trhu neúnavně. Té ženské ruce jsou nepostradatelné. Závěr pracovního postupu. Vybavení kolekcí je nejen přesné, ale i pěkné. Výsledky práce našich čokoládoven budeme jistě spokojeni. Plné sklady uchystaného zboží nám zaručují, že sladký vánoční plán byl splněn. U Trojského mostu v Praze zakotvilo 18 těžkých člunů o nosnosti 220 tun. Je v nich uskladněno na 100 vagonů jižního ovoce. Pracovníci výkupu odborně ošetřují jablka z Maďarska, Itálie, Dánska, Holandska, Rakouska a jiných států, aby se na vánoční trh dostala čerstvá a zdravá. Na Žižkovské nákladové nádraží přivážejí vlaky osvěžení pro děti, šťavnaté pomeranče. Vykladači spěchají, aby je dostali rychle do obchodu. Brigáda vzorné služby, soudružky Kodítkové a Ploštícové Bílé labuti, připravuje do prodeje vánočního trhu dárky pro ženy. Tisíce metrů vlněných látek na šaty, čistě hedvábné látky a vybrané zboží, kterého byl dosud nedostatek. Velký zájem je o novinku, silonové punčochy s barevnými švy. Na pražský vánoční trh přijíždí mnoho lidí z venkova.
prodavači jim rádi poslouží a poradí při nákupu. Pro kuřáky přichystala tabáková režie nové cigarety a různé druhy voného bulharského kuřiva. Tak z výsledků naší práce bude vánoční stůl stále pestřejší. Pro lepší zásobování venkova pořádá na vesnicích spotřební družstvo Jednota vánoční bazary. Do Chudenic u Klatov přišli nakupovat lidé z celého širokého okolí. Z hojného výběru jde rychle na odbyt zvláště kvalitní konfekce a čistě vlněné látky. Živo je však také jinde. U pultu s kosmetickými přípravky, u koženého zboží. V kulturním stánku je velký výběr hodnotných knih i pro nejnáročnějšího čtenáře. Je zde také dost knížek pro děti různého věku, vkusně ilustrovaných našimi nejlepšími umělci. Vděčné a nadšené zákaznictvo mají zejména prodavači hraček. Je jich tu mnoho a tak rozmanitých, že děti neví, kam se dřív podívat. Je těžko odolat upřímnému obdivu nejmenších a prodavačka je šťastná, že letos je Děda Mráz dětem opravdu štědrý. Ve sklářském lidovém družstvu v Doubravici u Dvora Králové vyrábějí z čistě domácích surovin na 100 druhů ozdobných skleněných závěsů. Zajímavé je, že družstvo pracuje po celý rok. Uspokojit touhu téměř celého světa po nádheře a pestrosti skleněných vánočních ozdob, to není maličkost. Všichni zaměstnanci rádi přidají v práci, aby kouzlu našich mírových Vánoc opravdu nic ani na tom stromečku nechybělo. Českobudějovický budvar ve snaze obohatit náš vánoční stůl vyrobil 10 000 kolekcí piva. Jsou v nich exportní 12 a 15. A tak si milovníci piva pochutnají i na našem exportním budváru. Hektolitry šlehačky, 300 kg uzenin, 3 000 litrů bílého vína, 350 kg kaviáru. Podivuhodné hovory, že? 350 kg kaviáru. Tak to vypadalo ve skladech Pražského domu potravin těsně před vánočními svátky. Tady je nejmenší jednotkou metrák nebo hektolitr. Divíte se? Vždyť jenom uzenin tu prodají přes tunu denně. Ve zdejší lahutkářské kuchyni spotřebují za den 15 metráků majonézy a desítky kilogramů jiných specialit. Kvantita přitom naprosto neohrožuje kvalitu. To zaručuje desítiletá zahraniční praxe šéfkuchaře Jiřího Hlávky. Jeho výrobky oceňují labužníci z celé Prahy. A teď se podívejme na místa, kde mají o Vánocích nejvíc práce. Je to objednávková služba. Milánskou paštiku? Ano, máme. Poznamenám. Kapr frosolu? Kolik porcí, prosím? Ano? Okamžik, prosím. Dům potravin služby? Ano, tak okamžik. Končíme stejně, jako jsme začali. U přetížených telefonů Pražského domu potravin. Na věnočného kapra myslí naši občani a aj ďaleko za hranicami. A tu doma si mnohí bez něho nevedia představit štědrovečernou večeru. Preto již 10 000 putují z osádok do vašich domácností. Koľko radosti způsobí rybička deťom. Ale i tak by sme nemali zabúdať na jednu dôležitú vec. Naše vodárne nás síce stačí zásobovať vodou, no takto by sme ňou plýtvať nemuseli. Zbytočne sa poškodzujete a spôsobujete iným starosti. Chcete recept? Vemte 42 kg tuku, hektolitr mléka, 40 kg cukru, 700 žloučků, 2 metráky mouky, přidejte 27 kg hrozinek, a máte zaděláno na 600 Vánoček. Pro hospodyně je to recept nadměrný, pro pekární malý. Vždyť jen ve Vysočanském závodě pekárny a mlýny vyrobí denně 8 000 kusů.
Zatímto zaměstnanci stačí za pomoci strojů, ale ke štědrému dní musí přidat. Lidé si už spočítali, že péci doma se nevyplatí. Taková mincovna se zlatými dukáty, to už jsou vlastně také Vánoce. Řekli bychom Vánoce ve výrobním plánu děčínské Diany, který se musí splnit dávno před Vánocemi. A tak budou i letos zimní svátky skutečně bohaté. Pražský vánoční trh v pravém křídle sjezdového paláce Parku kultury a oddechu Julia Pučíka má letos už svou 8. reprízu. Na celkové ploše asi 4000 čtverečních metrů a ve 30 stáncích je tady soustředěno nejrůznější zboží, jehož prodej zabezpečuje přes 300 prodavačů. Na letošním vánočním trhu se podílí celkem 13 státních obchodních organizací a 7 podniků místního hospodářství. Hlavním smyslem vánočního trhu je rozšířit v této době pražskou obchodní síť a umožnit Pražanům i mimopražským zájemcům soustředění nákupu na jednom místě. Za 3 týdny se tady prodalo zboží za 14 milionů korun a hlavní dny nákupu teprve přijdou. No kdybych neměla děti, tak bych tu nikdy nestála, ty 4 hodiny. Stručná výpověď o tom, že momentálně je v Praze velký nedostatek vánočních stromků. Navíc z jediného místa, kde se dnes prodávali, v Otakarově ulici. Tam jsme také požádali o vyjádření náměstkyni ředitele podniku Zelenina Praha, soudružku Tenklovou. Všechno vzniklo chybným odhadem a spožděnou informací, protože další gestoři prodeje, lesní správy, letos stromky buď vůbec neprodávali, anebo jen v omezeném množství. Reagovali jsme včas a to teda včas, co je relativně včas. A jak to bude v nejbližších dnech? Po dohodě se řežou další stromky ve všech krajích Čech. To západu, a kolik jich ještě do Prahy přijde? Chtěla bych říct tedy, že asi 30 tisíc. A kde si je budou moci koupit? Postupně na jednotlivých stanovištích v Praze. Je 22. prosince krátce před polednem. Praha se chystá na Štědrý den. Zastavení první Podolí. Prosím vás pěkně, jak dlouho už tady čekáte? No já teprve od 8 hodin. A od kolika, měli prodávat? Asi od 7 hodin, jak to bylo napsané? Od 7 hodin měli prodávat. A není tady, akorát je tady ta váha, jo, tady je voda, no a hromada lidí už odešlo, protože nechtějí čekat dopoledne. Zastavení druhé Nusle. Řekněte mi, od kolika ráno prodáváte? Od sedmi od rána. A ryby jste měli? Ryby jsme měli, ano. A myslíte, že jich máte dost pro celou tuhle frontu? No zatím jich máme dost pro tuhle frontu a odpoledne se ještě jdeme pro další. Zastavení třetí Smíchov. Teď je 12:30 a vy tvrdíte, že jste ještě vůbec od rána neprodali ani rybu? Od rána jsme neprodali vůbec nic, protože bohužel celou dobu tam čekáme a jsme závislí na tom, za jak dlouho nám to naloží. Tam jim to zamrzá, mají s tím taky problémy, takže ta organizace na nás není. No. A ti lidé teď tady čekají od rána? Ty jsou tady od 6 od 7 hodin. V letošním roce zajišťoval v Praze prodej vánočních stromků pouze národní podnik Zelenina a zajistil jich o 13 tisíc více než loni. Vázne však distribuce. V Praze bylo zřízeno 16 prodejen, avšak loni jich bylo podle sdělení pracovníků Zeleniny 69. A tak na uhelném trhu dnes dopoledne byla situace více než výmluvná. Předvánoční služby zákazníkům obohatili gotvaldovské restaurace a jídelny. Ve Společenském domě v Otrokovicích uspořádali výstavu cukrárenských výrobků a studené kuchyně. Výstava se pochopitelně těšila zájmu především žen, protože pro mnohé z nich byla zdrojem inspirace, ale co hlavně, vystavené výrobky si mohly na smluvený den objednat a zpestřit tak domácí štědrovečerní nebo silvestrovskou tabuli. Kamenné ryby na jilemnické kašně mohou jen tiše závidět. Společníky jim totiž dělají pravý vánoční kapři, kteří se kašnou prohánějí. Vždy jen jednou za rok mají šupináči i naháči možnost poplavat si v těchto výsostných vodách, ale díky prodavačům podběráku se dlouho z této výhody neradují. A ještě pro úplnost. Kapry dopravili do Jilemnice pracovníci státního rybářství z Chlumce nad Cidlinou. I díky jim mohou jilemničtí obyvatelé říkat, že mají kapry z kašny. Už tradičně se před Vánocemi zajedeme podívat do některé z pekáren.
Tady, v Michalské velkopekárně, pracují už naplno ve třísměnném provozu. Jak by ne, když mají do pražských prodejen dodat na 65 tisíc vánoček a navíc ještě cukrářské a tvarohové štoly, jablečné záviny a bábovky, třeba ve tvaru ryb. A kromě toho samozřejmě napečou denně okolo 100 tisíc vek a půl milionu kusů běžného pečiva. Jak si představujete ideální stromek? No, já jsem dost náročný na stromek ideálně. Musí být hezky rostlej, větičky od země pěkně do špičky, srovnaný, no a kde chybí, tak si musím nastavit sám udělat, tak, aby to odpovídalo mým představám a hlavně vnoučatům. No hlavně, aby měl hezky bohatý dokola větvičky. Všechny tyhle názory se mohou změnit už o příštích Vánocích. Příčina? Tahle plantáž teplického okresního zahradnického podniku a takovýto stromek květináči. Tyhle stříbrné smrky dávají naději, že po novém roce neskončí na skládce u popelnic, ale rozšíří domácí výsadbu na zahrádce nebo přečkají na balkóně do příštího štědrého večera. Právě snadná příležitost takto získat další přírůstky na severu Čech tolik potřebné zeleně a vlastně i cena 35 korun za osmiletý stromek by měly být předpokladem, že tahle nabídka teplických zahradníků se neomezí na letošní tisícovou průzkumovou sérii, ale že stromky v květináči se stanou třeba novým zvykem tradičních svátků. Vánoční stůl si už dnes stěží dovedeme bez květiny představit. Středisko 115 podniku sadu lesů a zahradnictví v Hodkovičkách dodá do 60 pražských prodejen květin v těchto dnech 35 tisíc vánočních hvězd, 8 tisíc azalek a 5 tisíc fialek v květináčích. Vedle toho připravují další sortiment řezaných květin, včetně 350 tisíc narcisek. Ve vánoční špičce zde pomáhají žáci z Učňovské školy zahradnické, kteří připravují květiny k distribuci. Velký zájem je především o krásně červené vánoční hvězdy, kterých se letos vypěstovalo díky zvýšené poptávce o 5 000 kusů více. A nakonec ještě rada od odborníků. Kdo se chce touto květinou těšit co nejdéle, ať ji nechá v teple, dá do misky a zalévá jen dvakrát týdně. 600 gramů mouky, půlka másla a za třicetník droždí, 10 deka cukru, žloutek, mléko, sůl. Takový recept na Vánočku nabídne každá kuchařská kniha, ale jak praví František Nepil, to nestačí. Na to je ještě zapotřebí prastarý vál, provoněný se schlým těstem posledních tří generací a koření, aby bylo nastaveno stem a jednou vůní ze stěn almárek a šuplat. Nevím, jestli Ladislav Kuboš ze Šenova na Frýdeckom Místecku tento spisovatelův názor na pečení zná. Pravda však je, že Vánočkám, které peče se svou dcerou ve staré pekárničce pro celou vesnici, nikdo neodolá. Šenovské hospodyňky už dokonce i vánoční cukroví odmítají péct bez jeho dohledu. A to je co říct, vždyť tady ho na štědrovečerním stole musí být aspoň 17 druhů a může se povést jen tomu, kdo se cukrářem snad už narodil. Samozřejmě, že otec a dcera Kubošovi by cukroví prostovky zájemců sami nezvládli, a tak pomohl Národní výbor. Starou pekárnu na vlastní náklady zrenovoval a dal každému možnost přinést si vlastní suroviny a změnit se v učenlivé kuchtíky plnící mistrovy příkazy. Poprvé se v Šenově takto peklo před 3 roky a zájemců bylo jen pár. Letos tu už nebylo k hnutí. Také dnešní zlatou neděli využili Pražané i návštěvníci hlavního města k nákupům těch posledních vánočních dárků. Rušno bylo především v pražských obchodních domech. V největším z nich Kotvě prodali zboží za více než 5 milionů korun. I ti, kteří si nechali své vánoční nákupy až na poslední chvíli, odcházeli dnes s taškami, jejíž obsah se už pozítří večer stane překvapením pod vánočním stromečkem. A jak se zdá, nejlépe se nakupuje pro ty nejmenší. Ještě stále jsou mezi námi lidé, kteří se snaží ušetřit pár korun za každou cenu i třeba na tradičním symbolu Vánoc. Proto příslušníci veřejné bezpečnosti svoji pozornost zaměřují v těchto dnech na kontroly potvrzení o prodeji vánočních stromků. V tomto případě bylo vše v pořádku. I další kontroly proběhly u obce Drnek nedaleko Kladna bez závad. Ale případ 15 stromků na jediném nákladním autě bez dokladů z minulého týdne, který se nyní ještě vyšetřuje, by měl být varováním pro ty, kteří si myslí, že les je samoobsluha. V okresním průmyslovém podniku Bystřice nad Pernštejnem a jeho kovozávodě ve Svratce mají prý podezření, že mnohé naše hospodyňky používají formičky na cukroví jednorázově. Místo mytí je zahodí. Ročně totiž tento náš největší výrobce dodává domácím potřebám v celé republice 20 milionů kusů formiček a stále jich je nedostatek. Ať je pravda jakákoliv, ve Svratce chtějí přidat. Pro letošek se podařilo vyrobit více nejčastěji scháněných kremrolových trubiček a vaniček.
Nyní se chystají nástroje pro nové typy vykrajovaček a formiček klasických, například košíčků. To se ale na trhu projeví více až příští rok. Situaci pomáhají zlepšit i lepší dodávky pocínovaného plechu. Více než 1200 tun kolekcí a čokoládových figurek určených pro vánoční svátky dodají letos olomoucké Zory na náš trh. Oproti minulým letům jsou vánoční kolekce pestřejší a váží od půl kila do 2 kg. Jako letošní novinka přichází ze Zory Olomouc čokoládové figurky, které uvnitř obsahují tajemství pro děti. Podobné jsme doposud dováželi jen ze zahraničí. O čokoládové figurky, vánoční sety a kolekce je velký zájem také u zahraničních odběratelů, takže 80 tun tohoto zboží udělá koncem roku radost dětem v 11 zemích světa, mimo jiné v Kanadě, Austrálii, Japonsku a dalších státech. Na tradiční hanácký jarmark se dnes změnilo olomoucké náměstí Rudé armády. Předvánoční nákupy tady zájemcům umožnil olomoucký závod potravin, který ve spolupráci s odštěpnými závody v Šumperku, Hranicích a Bruntále nabízel širokou škálu vánočního potravinářského zboží. Labužníci z Hané tady našli krajové speciality, stejně tak jako výrobní podniky z okolí, jako Zora, Olma, Seliko a další. Velký zájem kupujících se projevil i v tržbě, takže jen za dnešek se na hanáckém jarmarku prodalo zboží za více než 220 tisíc korun. Povídá se po Budějovicích, že bohaté prý potkáte na náměstí u Domu kultury. Tam se teď totiž prodávají stříbrné smrky z Rakouska a jedle z Dánska za ceny proti těm našim 20 korunám poněkud vyšší. Prý také za 7-8 stovek. A i když se zrovna nedá říci, že by tu byla fronta, kupec se tu a tam najde. A při vší úctě, věřme, že většina z kupujících si tu kupuje skutečně zeleného lesního krasavce a ne spíše cenovku, která má oslnit sousedy a známé, prostě možná tak trochu snobárnička. Již téměř jedno staletí trvá tradice výroby ozdob i užitkových věcí ze slámy v obci Lipová na Prostějovsku. Řemeslo se tady dědí doslova z generace na generaci, takže v domácích dílnách v Lipové a okolí dnes najdete na 30 zručných pracovnic. Nápady a výtvarná fantazie spolu s přírodním materiálem dodávají předmětům neopakovatelné kouzlo. Dýchá na nás i z vánočních ozdob, které tady prakticky vyrábí po celý rok, aby na jeho konci dodali nejkrásnějším svátkům tu pravou atmosféru. Slaměné řetězy, ozdobné zvonečky, košíky a další předměty putují z Lipové nejen k našim odběratelům, ale i zájemcům v Evropě a dokonce i zámoří. Mezi symboly Vánoc neodmyslitelně patří i hořící svíce. V Sezimově Ústí na Táborsku má dílnu jeden z mála našich výrobců tohoto zboží. Na celkovém ročním obratu 10 milionů korun se podílí 23 stálých pracovnic. V těchto předvánočních dnech přišly na pomoc i důchodkyně. Tak velký je totiž zájem o 20 druhů svíček v různých barevných odstínech a provedeních, jež pomohou dokreslit pravou atmosféru svátku. Až budeme zapalovat svíčku adventní nebo tu na stromečku, možná si v té chvíli ani neuvědomíme, kolikrát musela projít rukama sezimoústeckých žen. Domobrana důchodců funguje v zahradě od začátku prosince. Před 4 lety právě kolem Mikuláše park splenili zloději. Pořezali desítky vzrostlých smrků a borovic. Od té doby odvážní dědové a babičky zahradu před Vánocemi bedlivě střeží. Každopádně odvaha je to, že už jdete tady v té zimě, víte, a díváte se a říkáte si, Ježišmarja, co já mám ze stromku, kdyby tak, ať si ho uřeš, radši se půjdu někde hořat. Odhodlání uchránit stromy před nezvanými dřevorubci ale hřeje nejvíc, k tomu taky pár kilometrů, které na hlídce důchodci po každé našlapou. K odvaze ještě dobré zdraví, proto nechybí žádnému z nich. Tady máme vzadu ještě. Ty jsou ty malý borovičky takový. A ty by nám někdo mohl ukrat. Podle toho, jak by byl silný, tak by se na něho odvážil a třeba by ho zahnal. Věk prý nehraje roli, protože někteří důchodci se být ještě nezapomněli. Místo prodejního stánku kádě před obecním úřadem a místo prodavače sám starosta. S nabíráním kaprů má od chvíle, kdy na Vánoce poprvé držel podběrák, už slušnou praxi. Ani s atraktivní obsluhou nikdo ale peněženku vytahovat nemusí. Šupináči se rozdávají zadarmo jako pozornost obce. No je to super, to asi všude nemají. Je to potěšení, jo. Takhle asi, no.
řekne, že ho nikde nemusíme schánět, víte. Nemusíme jít do města. Víte, že jo, že je to dobrý, no. To málo kdo kde dostane, no. Pohádková obec, akorát, když padá sníh ještě. Je to krásný. Kolik kaprů kdo dostane, vychází z počtu členů domácnosti. Neškrtnutých jmen na seznamu obyvatel postupně ubývá a kaprů v kádi taky. Jsou tady i rodiny se čtyřma, kde je babička, rodinka se šesti lidma. Já to sama zabiju, očistím, připravím. Mladý náš, ten neumí zabít. Ne, neumí, ale nesnáší to zabít. Vánočního kapra může obec svým občanům dopřát, protože pronajímá dva rybníky. Poprvé se šupináči rozdávali zadarmo v roce 95. Dostáváme od té doby 3 metráky ryb mimo peněz, který dostáváme za nájem. Teď už je příděl štědrovečerního kapra součástí obecní vánoční tradice a díky prodloužení smlouvy ještě nějaký čas zůstane.